Vyhrála jsem soutěž o tento skvělý balík od Beauty Jar a já jsem si říkala, že se sama o to musím podělit. Tak se pojďme podívat, co se v něm skrývá. No a já musím začít těmi tělovými peelingy. Toto je Kiwi Limetka, ze kterého jsem asi nejvíc pav. Dále tenhle Banana Moon, který obsahuje i mandlový olej, kakao a bambucké máslo. Dále tu máme jemný peeling pro pokožku hlavy, který odstraňuje prach, pot a zbytky stylingu. No a tato želé pleťová maska s liftingovým komplexem, která pomáhá proti únavě pleti a prvním vráskám. Dále tonizující pěnu do koupele s olejem Licea Cubeba. Já to slyším poprvé, ale dost mě to zajímá. Omlazující pleťové tonikum pro všechny typy pleti, které dočistí a osvěží pleť. Dále tu máme sprchový gel s výtažkem z břízy a arniky, které sklidňují pokožku a pomáhají proti zánětům. Jemný sprchový gel Love Story, protože prostě musíme dávat svému tělu láskyplnou péči. A poslední tento regenerační sprchový gel Mango a ananas. No a já bych chtěla Beauty Jar ještě jednou moc poděkovat a vy mi napište, jaké produkty od nich máte nejraději vy.